No, ono se tam nejde připojit. No. A jo, vaše neky, prosím. Já mám to limbousek, No, cože. já bych radši, kdybychom ho User napsal. joined your channel. Dobře. Jo, jenom jestli jsme si náhodou třeba nespletli ten TeamSpeak. Počkej. Ne, to ne. Já si to pamatuju. No. No, jsem tě napsal. Jo, já taky. Nejde se tam připojit. No, bany nemáte. No, To my tak ví, on. no to my víme, no my jsme tam chtěli se připojit poprvé. No, to bylo samého kamaráda. Protože vás se tam nejde zaregistrovat. Jo, nám to píše toto, že máme moc nějakých zaregistrovaných účtů nebo co. Ne, ne, No, mami, nechci řízky. Ne. Počkejte na chvilku. dobře, budete si Microphone dělat muted. prdel. To se já zvedl. No a volujete jako na ten, na jednu IP adresu povolených přes 1500 jako registrovat, může se tam registrovat přes 1500 hráčů. To je hodné. No je, tudíž, že vám to nejde a že máte maximální počet, je úplně nesmysl. To já nemám. Už jsem Microphone tady. activated. To je jenom ten druhý. Já ne. Měl by se nějaký Java něco s internetem. Dobře. Jestli se to nedá vyřešit. A počkejte, jaký vy jste vlastně server? Vy jste... Epiplay. Já, to, já jsem se game team. Aha, Brown Swiss a počkejte, tak my jdeme pryč, my jsme si jo, spletli server, pardon, no, na ne, to shledanou, nemá game na team. shledanou. Disconnected. A piči, kurva. Pojďte, no, odkáme, toto jsem nechtěl. Tak jo, tak bylo.